Dobrý den, takže zpátky u Ariskám. A na to mě zase jenom pokračovat. Já jsem říkal, že se tady zajímají na tuto tu pumpu a na tohleto město. Nejdřív se ovšem podívám tady. Takže tady je to kukuřice. Je to asi rovnou malinem. Tak se to trošku ulepšuje. Já mám se zase nadá. On jsme se někde moc napili, nevím kde ani. Tak. Něco. Stačí. Teda odskočíme. Zhubli. Tak. Jerem. Nahoru na tu pumpu. Tam chybí. No, vědu se jich tady poměrně dost, teda. Musím říct. Čakra. Nevím. Slyším teda, takže když tam je to dva. To je tam někde. Takže bychom to vyřešili tu. Bedla. Taky vidím houby. To nejsou bedly. Tak, jak to vyřešíme? Když tady takhle vystřelím. Aby se tady mohli soběhnout s tím bombrem. Já, co říkáte?
Bombu ale nevidím. Nedáme, bole mi ho. To jeho není. Tam je. Tak, divo. Někde ještě jeden, jo. Tamhle. Raz, dva, tři. Čtyři, pět, šest, bomber, sedm. Ještě jeden. Zase jen tak tak. No, vyšla stamina přitom. Počkej, jako nevím, jestli náhodou, když sedím na zemi. Dostali do ruky, jo. Tak, to bude dobrý. Takže myslíte, že to je všechno, jo. Vypadá to, že jo? Slyším. Nemůžu hrát nic vlastně.
Ne, tam leží nějaké dva, tam leží, to vidím. Tak je vevnitř, jo. No jsou vevnitř, tak to jsem to chtěl říct. No vydá. Tak, i všichni to je agresivní. Tak, on to neberu. Boje paráda. Buďte nějaký pitomezní kdeřové. Peníze, jehla, páčidlo. Kdo zkusí ho, hřebíky vlastně. Bíráme. To budem. Tak všechno tady, jo, tankujem. Musím začít dělat nějaký pořádek. Jde k sobě. Zajímavý. Tak, nevím. Pokračujem. To už vypadá líp všechno. Takže máme už nějaký benzín, ta baterka. Skývala teda. Se mi z toho zase počítač normálně. Já nevím proč zase. Ale. Taky docela trapný už to dva, ale. Maria. Dáme to auto, co dáme nikam. O, nemožný, že jsem... Vezmem tady nějaký odsaď nějak. To je nářadí, paráda. Takže... Ty to určitě zasloužíš. No. Když to bude vážně něco. Železa nevím, kolik potřebuji. Řebíky. Máme kontrolu, jo, dobrý.
samý tepláky. Ti sportovci tady zase, no, paráda. To lepší tohle. Tak, jim tě bereme taky. Pouzdro. Vyměníme, protože už ho máme nějaký zrychtovaný. Tak, já budu potřebovat. Když já nevím, jak to tam udělám, jak to tam líst. Prtele. Málo místa. Zase. Už brát nebudu. Peníze, řebíky bereme. Tady máme i sekerku. Kraji to nemám kam dát. Tohle by se měla víc sem. Jo. Ještě nějaký řebík. Vždycky jsem říkal po šesti, jo. Naviják. Vybírat nebudu. Někde tady rostly ty jahody, já jsem zapomněl, kde je úplně. Jsem tady brán, nebudu tohle, no když. Tak to je. Ježiš. Už se tady nějaký objevily. Na ulici. Jak to, že to se stihnul? Jsem nějaký mimo? Ještě oči. Ty nám dávají. To je pravda, ale absentů mám i zatím dost, takže snad nebude problém.
tady nic moc. Je tady dole taková tady. Jo. Krvácíme. Všechno. Tak, už krvácíme, je to dobrý. Za 96. Máme nejblíž. Jo, až tamhle. Nic. Zase mrtvěká. Když to moc nepotřebujem, protože de facto máme startování auta, já už nic měnit nebudu. A jo, to plný. Máme vlastně sekeru už. Řebíky máme, jaký železo máme. Takže si budu moct vyrobit bedny. Mouka. Dobře. Zde jsem byl nebo nebyl. Já vím, že ne, no. Tak, máme tady dokonce tričko už. Musí běhat po plně. Měl dát nějaký proteiny.
Tak, pojď. To zase je blbé. Vlastně ty hory. No vida. Menší vylepšení. To jsem všechno viděl. Já už mám docela horko. Takže. Jo, to je jaký to vždycky jídlo, to vím, že dávalo hodně všeho možného. Teď se jako to mě dozvím, teď divný ne. Jo, to už se vlastně nevěří otvírák, nejdřív.
Myslím, že na to stačí ta sekirka, asi jako nejsem úplně jistý. Maťužek, dobrý. Taky beru. Zole, berem. Nechám, že jdu sem. Dvě nescháňujete řebíky, tak jsem ale další pačidlo. Si půjdem podívat tím policajtům. Bude někde něco? Ne. Koupáč je taky dobrá zbraň. Jako, tam musíte mít na to sílu, no. Musíte mít postavu, která to prostě umáchne takzvaně. Tady jsme byli. To je poslední barák, tam jsme byli, nebo nebyli? Jo, na Jehodách jsem byl, že jo, takže jsem byl i tady. Takže nějaký, nebo ještě na to prdím. Já to tam zase jenom nahážu. Rovna to bude možná nějaký bedny. Tohle si ale vezmu k sobě. Tohle taky ještě. Tady máme jednu dávku, já se zkontroluju. My potřebujeme zase na záchod, evidentně. Tak to. Jo. Se to tady trošku zlepšuje. Tak, někde tady ještě jedno páčilo. Tady ještě jeden. Jsme mohli mít na to pojet, jo. Hm.
Už se zase ne, tam už se zase vidím. Tady je. Vleze tam, jo. Tam to padá. No je tady dobytek. Myslím, že
to ještě jako zkontroluji oči. Jeden je tady. To je mi jeden. Doufám, že jo. Jdou ještě ty zvuky. No tak asi. Tak. Tak jsem zvědavý, co tady najdem. Zkoušíme si to páčení. No to není žádný kouzlo, teda jako jo, vás upozorňuju. Tak, můžete si dát kafe, jo. Ne, tak ona má docela sílu, to ještě až tak jde, jako, ale když máte nějakou slabou postavu, tak to utrpení. No, to ještě jako... No, vidíte, že klesá i stamina vlastně. Tak, co tam najdem? Jeden zásobník. Já si osobně myslím, že i třeba takovýto postavy, když chcete mít svalovce, tak je možná zbytečný jim dávat úplně to odemykání, protože to je páčem a toho. Bohužel musíme mít i páčidla. No, pak čím větší sílu máme, tím rychlejší to prostě jde. Náboje do 50. Bezva. Ještě tu 50. Něco. Zásobník do 50. Páčku, to jsme prohlídli, jo. Jenom tu 50. Tumič. No, se tady válíte, hrozně se nedá chodit. Thank you.
Mám tu ještě nějakou hudbu, ne? Zase tyhle tedy vítky. Už jasně nic, jo. Už jsem nahoře. Maska. Padesátka. Zlatá. Ale v děsivém stavu, která osobně. Co náboje. No, počkej, tam době. Pistole je vždycky na trojce a další brando na čtyřce. Tak, to páčilo. No. Jdu po něm. Já si nechám 50 kůl. Se rozhodnu tady také do toho doprava. Takže tady už nic takového nebude. Tohle si tady určitě musím nechat. Boje. Tohle ne. Tohle taky ne. Tohle taky ne. Tohle taky ne. No dobře. Tak, tady jsou někde ty garáže. Vidíme ještě a půjdeme do zádu.
Bohrem je takovém mrtvá. Dobrá. Člověky nechcem, že jsou nám k ničemu. Kázký kalhoty. Zbytky jo. Zase mačeta. Řebíky. To je strané. My jsme mohli vyměnit ten, co máme my. Páčidlo. No, už to začíná mít pěkný bordel. Tohle co? Je na tohle, jo. Šest. To se mi vyjde zase. Tady zahoď. Takže to tady blbě všechno úplně. Tak. Jdeme dál. Jo, jdeme dál. Zase promáchla. Je to tady nějaký divný zase. Třeba mi jiný nastavení. Žádný náboj ani pistole, jo. 36, ale se vyměníme. No zase to bude ne.
To je zase jeho hlad. Řevíky potřebuju se krát. Nebudu brát další takovýhle napad. Tak. Je to bude teď trošku takový nudný, protože jdeme hledat všechno. Samozřejmě po několikrát si říkám, že cement buď toho nosit nebudu. Aha, to máme plno zase. Jo. Už jich je 20. Máme na 3 bedny. Vejdou se tam 4. 2. Je potřeba 24. Jo. 24. Takže budeme muset zase zpátky. Jsem to říkal po třech. Tři kusky železa. Až ten životem by měl být, 12 bych měl být, teda. 2, 4, 6, 8, 10, 11, ještě jeden kousek železa. Potřebujeme někde. Myslím, že je to nejmenší. Ale
pokaždé, když se kouknu do inventáře auta. Něco napadlo. To nebylo to. Podle mě mi to fakt dělá. No, mě ho bude mě vyprutý možná ve stěně, ale... Ne, tady jsem nechtěl být. Macha. Budem to tak. Já jsem tady někde viděl už na dálku. Tady je. Psin. To se tady zdunila psin ten, no. Asi pravděpodobně. Tak. Nějaký jídlo zase budem potřebovat. Tak. Tady vodu nepiju. Je to nějaký ticho. Tak dělej. Já se zatím podívám, jak dlouho nahrávám. Nemůžu si přes hoďku. Oh.
Musíte jako asi na tu mrkví. Na chvíli vydrží. No. To si nestihnu tady vybrat. Dáme ještě asi jabko. To je hruška. Tak ukaž, jak to vypadá. Já už máme zase přehršel vody. Že jíme všechno samý takovýto jídlo. Tady jsme byli. Tady máme ještě. Zavíme ještě. Brokolice, nebo jak se to jmenuje. No, už máme zase panela. No asi jo. Tak, počkejte, jsem se trošku zamotal. Cement jsme tu zase našli, no ale jeden z 25, jo, tak to určitě vyplatí to tahat baťuhu. Další domeček. Padáky neberem. Čoči, on je to možná úleva? Vůbec když to nebrát. Neumě to. Já jsem furt scháněl šroubováky a ty ponky a něčeho možného. Může to takový jako free. Tak kde to jsme? Není ono. Ještě. To je. No to je zase obchod. To jsme možná mohli vlíknout. Nebočkej, vlastně už ne. To se docela na záchod, jo. Tak, co tady bude? Aha, já se nevím kam dát teďkom. Sníme ještě jednu brokolici. No, nechci. V těch skřínkách jsem nic nenašel, ale teď jo. Proč si dáme zatím sem? Tohle se vyhodím. To dáme sem. Tak. Tada. Když se zaběhneme. Jo. Dobře. Já už to bylo opravdu odtutí. Jo. Pardon, pane, pane.
Tak já asi dneska budu zase končit, nebo ještě chvíli. Je zase z toho obchodu mám pocit. Jo. Ale kdo tohle to zase srovná, to teda nevím. Tak by už tam nevyjde, no. Ale byly tady ty baťohy, nikde ne. Dělá fláka něco do těch baťohů. Ale už to zase blbne. Normálně cítím, jak mi to táhne ruku úplně. Tohle bych tam hodil taky. Tohle taky. Ještě jeden vařič. Tak. Myslím, že jsme něco ušetřili. To je druhý baťoch. To taky nic není. Tomu začneme házet. Takový systém, trošku, ale to blbne. Takový systém by to chtělo, pomalej. Nežrtl. Bylo nějaký moc starý, to už. Už se bojím. No. Je, ale... Je to tam nějak pomalu přehazovat. Je problém nebyl. Tady vzal. Ale to je nějaký problémeček. Tam se to nevyjde.
Vezměte pro žlutou trochu srovnat, ale evidentně není to blbě zase. Jo, a pěkně to tu. O. Si schválně pustím za jak dlouho. Jsem se nějak předspali. Se nám to sem vrací všechno. Tak. No ještě jedno. Dobrý, jo. No. Ale to už asi na příště. Já se zkusím někde podívat na ten inventář, co se to děje. Tak, takže pro dnešek se s váma loučím. Máme tady vybranou skoro více jak půlku vesnice, takže příště doděláme zbytek. No a pak pojeme ho prostě zase o kus dál, o dům dál, takzvaně. Takže se zatím mějte a naschle.